Es ist der zweite Teil eines Projektes, den wir gemeinsam gestartet haben, schon vor einem 1,5 Jahr. Und es geht um Sprichwörter. Und jede von uns hat sich ein Sprichwort ausgesucht. Das erste Sprichwort war Sprichwort von mir: Wo Licht ist, ist auch Schatten. Und das zweite Sprichwort, was wir jetzt hier sehen, ist ein koreanisches Sprichwort aus Nordkorea. Das heißt, der Wind führt die Wolke führt den Drachen. Und da kommt noch ein drittes Sprichwort, das ist dann nächstes Jahr, das würde ich jetzt nicht noch schon verraten. Ja, auf jeden Fall ist es eine Auseinandersetzung mit der Bedeutung dieses Sprichwortes. Und das koreanische Sprichwort ist ein sehr, sehr spannendes, weil das im Grunde genommen so eine Metapher ist, ist auf alles, auf Natur und auf die Spiritualität und auf den Menschen. Und wir haben uns dann natürlich auch ein bisschen durch die Worte leiten lassen, wenigstens ich. Und ich habe irgendwo versucht, eine bildnerische Form für den Drachen, der dann schwebt irgendwo in der Luft oder wo auch immer, zu finden. About this exhibition, fortunately we have made some decision regarding the things. So our artists, me and Nina Cart and then Patrick Harbour, shared their own things. And then in these paintings, we try to put the idea about the things. So in my painting in here, I want to show this regarding my country, the Korean things and the German things, and then Patrick's brought the Japanese thing, so it looks like, as you see, it's very abstract, but inside they're full of the meaning of the verbal language. So I wanted to transfer the idea into the visual image from the verbal language into the visual image. By abstract manner. Při současném projektu, které se váže na tři přísloví, tři umělce, každý na to reagujeme jiným způsobem. Já jsem se rozhodl technicky zkoumat zasychání a rozpínání olejových a poligrafických barev. Pomyslně v něčem to může navazovat na předchozí projekt, který byl ve Schweinshartu. Tady se snažím ještě tu barevnou skladbu více vrstvit, více jít do hloubky. Ten obraz schne velkou část roku a tyto tři plátna, které tady představuji, mají v sobě krůstu až pěti jakýchsi vrstev a nánosů. Takže jsou poměrně těžké, poměrně reliefní a působí to i jakýmsi syrovým dojmem, jako by to byla blána nebo kůže stažená z něčeho. Takže pro mě najednou už ten obraz, je to taky nějaká redefinice plátna, kdy rám není stahován plátnem a plátno nestahuje rám, ale najednou to plátno visí ve své syrovosti a ve své nahotě. Proto ta reliefnost, proto ten návštěvník může z detailu vidět tu jakousi frotáž, nebo právě ty jednotlivé vrstvy, které jsou nějaké sedimenty času. A každý ten kus toho plátna reprezentuje jinou barvu. Jsou to jakési monochromy. Toto za mnou plátno je jenom ve dvou nebarvách, černé a bílé. A další plátno, které je červeno-černé, tak možná se úzce vztahuje k tomu drakovi a působí to až takovým v něčem dramatičnějším dojmem. A pak to třetí, kde je zlatá černá, tak tam ta skladba barev je více a tam možná to třetí plátno nejvíce navazuje na ten Schweinhart, kde byla pouze zlatá a bílá, tedy zase dvě nebarvy. Bílá reprezentuje jakousi slavnost, obzvlášť v tom sakrálním kontextu, liturgickém kontextu, a zlato to světlo, kde se odráží